Ahoj, já vás vítám u nového vlogu, který bude pro mě úplně speciální a vlastně díky proprietám, který vám teď budou ukazovat, asi pochopíte, o čem tenhle vlog z většiny bude. Jedu si pro něj. Jo. Jo, splnil se mi velký přání po dvou letech, kdy jsem bez svých lásek zrzavejch a jedu si pro kocourka. To byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem se stěhovala. Vím, že mi ještě sem tam někdo píše, proč jsem se stěhovala, že třeba jste dlouho něco nesledovali. Jednak já jsem opravdu už silně, jak psychicky, tak fyzicky potřebovala větší byt. Svoji vlastní ložnici, svoji vlastní útočiště a vzhledem k tomu, že jsem v některých věcech dost jako konzervativní a OCD a nemám ráda moc změny, tak se mi naskytl byt vlastně asi tak jako 50 metrů od mého bývalého. A tak jsem tady. Stěhovací vlog už jste viděli. Já jsem vám v některým z vlogů dávno, dávno říkala, že mám možnost adoptovat kocourka od mýho bráchy, který se před nějakou dobou delší už odstěhoval vlastně od mýho taťky s Janou a nemohl si vzít svýho kocourka do bytu. A tak vzhledem jakoby k pejskovi v baráku, tak zůstal vlastně kocourek v nějakým svém teritoriu a nemohl jako být úplně pouštěný, kde by se mu zachtělo, protože prostě v kombinaci s tím pejskem to asi nebyl úplně nejlepší nápad. A tak se mě Jana zeptala, jestli bych si ho nechtěla vzít, že by to bylo asi to nejlepší, co bych sem pro něj mohla udělat, nebo co bychom všichni pro něj mohli udělat. A ve mně je tolik lásky, kterou jsem původně chtěla dát prostě nějakému koťátku nalezenému, nějakému zrzečkovi z útulku, ale tohle mi přijde jako ta nejlepší možná varianta. Takže si jedu pro kocourka. Nebudu mít teda koťátko, ale budu mít kocourka po bráchovi, kde jsme se teda domluvili, že si ho i přejmenuju, protože vzhledem k tomu, že kocourek je docela jako asociální, nebo si myslím, že nemá tolik, jakoby, nebo neměl tolik věmů, tak krom klasického mazlinkování a společnosti, kterou mýval, tak se mi jako tak úplně nemluvilo jménem, takže jsme se domluvili, že v tom jako nebude úplně problém, že to třeba možná někdo odsoudí, ale když na to nebude slyšet nebo když to nebude vnímat, tak mu budu říkat dál tak, jak na to byl vlastně zvyklý. Takže vám v tomhle vlogu představím Sevíčka. Severus, ano. Vzala jsem si na jeho vyzvednutí symbolicky tohle triko. A oni mu říkali šedou, šedínek, takže případně i takhle ho vlastně můžu oslovovat doma. Ale nějak já jsem mu prostě od začátku, co jsem tam za ním začala jezdit, už je to nějaký těch x týdnů, tak jsem mu začala vlastně říkat Sevíček, Sevínek, Seví a tak jako zvykli jsme si na to, že to prostě bude Severus a že to bude malej Sevík. Já za chviličku jedu vyzvednout do práce ségru, kde ji teda naberu do auta a jedeme pro něj spolu a pak mu představím naše společný doma. Včera jsem, jela jsem se podívat ještě na nějaký škrabadla a takovýhle věci, mám už pro něj vybraný, bohužel jsem nevybrala nic fyzicky, takže budu objednávat, ale včera jsem mu vzala v nějakém z obchodů takovýhle ty pyré kuřecí na hezkou srst. Vzala jsem si vyčesávadlo, věřím, že asi nebudeme úplně tak největší kamarádi teď úplně ze začátku. Počítám i s tím, že se mi tady třeba někam na dva dny zašije. Pokusím se nebrečet a nějak to neprožívat. Vzala jsem vlastně tohle to avokádečko s kočičí trávou a dneska jsem mu v actionu vzala takovýhle pelíšek, ve kterém se pokládám, že stejně jako většina koček spát nebude, ale já jsem prostě tady tuhle proprietu by tě chtěla mít a chtěla jsem tady mít připravený místečko, kam se může případně schovat, protože je to kukaň. A než přijde to škrabadlo, tak aby měl nějaké svoje útočiště. A není nic víc, než jako přála bych si strašně moc, aby si tady zvyknul, aby
se mnou seděl na gauči, ležel a aby se mnou šel třeba spát do postele. Nesmírně se na to těším, jsem nervózní, protože přece jenom bude to úplně jiná práce, když si berete takhle adoptovaného kocourka. Sevíčko by mi mělo být 5 let. A je to britská viskaska, takže je to přesně taková ta kočička, kterou znáte z těch reklam, taková ta flekatá šedočerná. Je strašně krásný, je veliký, je velikostně něco mezi čamíkem, dobíkem. A se strašně těším. Fakt se těším. Říkala jsem si, že bude fajn, až to tady takhle s váma budu sdílet. A já jedu pro něj. Tak doufám, že naše společná cesta bude veselá a že mu dám všechno tu lásku, která ve mně je a že mě bude za chvíli nesnášet, jako budu mazlit. Tak zatím se s váma loučím a samozřejmě vám pak ukážu a dám vědět, jak se nám tady spolu bydlí. Ahoj, kámo. Tak. A ty si můžeš jít kam chceš. Kam chceš, broučku? Je to tady celé tvoje. Ano? Celý tvoje. Severusku. Přines nějakou hračku. Tamhle mám hračky. Tohle je dobré, se ví, ano. No já jsem to věděla, no to víš, že to je na srst. Máš krásnou srst, no, ano, ježišmarad, vypadá, že jsi 14 dní nežral. Ano. Ježiš, on je strašně rozkošnej, veď. On se všude blíží. To máš svůj záchůdek, ano. Tam se nevejdeš. Ano, tady budeš spínkat s mámou. Jo, na ty záclony nekoukej. Přizpůsobím se ti, budu spát klidně v rohu. Jenom buď v pohodě. Cítíš tam mě? Nevím, jestli to úplně výhra, ty vole, ale... Čivíčku? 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 Tady? Je to poznávačka, viď? O, je to poznávačka! Co ty tvoje pandíránko? Máš pandíránko, viď? No zase opatrně, viď. No jo, já tě moc opruzuju. Já ti nechávám jako volno, ale... Neboj se, tady nikdo není. Opatrně s tím, opatrně s tím zřiškem. Ano, počkej. Dokáže se člověk zamilovat během hodiny? Jo. Takže, my máme za sebou první noc, tady máme druhý večer. A vzhledem k tomu, že já jsem si trošku jako víc něco přečetla o tom, jak se chovat, když si vezmete starší kočičku prostě do nového prostředí. Já jsem dneska celý den nervózní, jak se mu tady bude líbit, on je celý den zalezlej. Bylo mi řečeno, nebo jsem si přečetla, že by vlastně ideálně se neměl pouštět jako hned do celého bytu, aby nebyl
z toho chudák takovej hin a že prostě si on sám oblíbí jednu místnost, kam by se mu mělo dát co nejblíž záchůdek a papání, takže to jsem všechno udělala. Teď jsem byla chvilku na nákupech s taťkovou ženou, protože máme zítra oslavu taťky 60. A no, a on zase skvěl. A přišla jsem domů a byl napapanej, takže jsem z toho měla radost. Říkali, nebo četla jsem, že občas prostě třeba 2-3 dny, nebo že první den, dva, třeba nenavštíví ani jakoby ten záchůdek, takže si z toho člověk nemá dělat úplně hlavu, že prostě každá kočička to má jinak. No, takže v noci byl mazlinkovatej, v noci chodil a mazlil se a žduchal mi do ruky a vrněl konečně. Víš, Severusí? Sivičko? Ty matiku jeden? Ano? No, víš ty, lásko. Takže tak. Takže já jdu koukat na Buffy, Přemožitelku a dobaluju dárek. Jo, a vlastně bych vám mohla dát konečně ten tip, je další na vánoční dárky. Víte, Vítku? No, už se mu nelíbí, no. Já jsem vám slíbila ten tip na vánoční dárek. Já už jsem vám ho dávala loňský rok, protože já sama jsem taťkovi k Vánocům tohle kupovala. A vzhledem k tomu, že měl teď ty kulatý narozeniny, tak jsme se jako sourozenci složili na tuhle velkou sadu. A jsou to nože, který můžete znát nebo z webu Shinzo. A tohle jsou nože Hasen. Vybrali jsme tuhle tu sadu. Ono to není úplně nejlacinější, my jsme je chytali s nějakou jako lehonku, asi 10% slevu a nechávali jsme na to gravírovat, je to s tímhle stojanem. A já vám teda, oni jsou ještě balený vlastně v tomhle, ale vzhledem k tomu, že já chci, aby to v tom celofánu vypadalo jako nějak jako pěkně, tak jsem to z toho vyndala a počkejte, tak jsem to otevřela, je to takhle krásně balený. Já vím, že na můj popud, myslím si, že loňský rok kupoval i Míla Járovi nože, nebo nůž od Shinzo. Je to takhle hezky, máte k tomu nějaký certifikáty, ty nože jsou fakt úplně skvělý. A tady zrovna, oni mají různý takový jako zvláštní motivy. No a tady jsme nechávali gravírovat tatínek. Ty nože jsou fakt jako parádní. Hele, to je to pro toho, kdo prostě rád vaří. K komu jako už nevíte, jako co by, což my s taťkou teda jako zrovna jako měli. Protože taťka má rád hezký věci a co prostě potřebuje si koupí. Ať už je to od zahradních věcí, po nějakou elektroniku, nebo po nějaký oblečení. Já vám ukážu jeden z těch větších nožů. Prostě už jenom to balení. Já jsem objednávala dva kusy. Sevíček se šel někam projít. Já jsem objednávala dva kusy nožů i kolegyňce pro jejího syna. A i ona byla nadšená. Každý to má trošku jako jinačí balení. Tady je nějaký jako z těch větších. Vidíte, že některý jsou jakoby zvláštně gravírovaný už na těch površí, na tom povrchu. A tady taky kraví mám tatínek. No a vlastně ty nože pak patří takhle. Ty vole, to je magnet jak svíňa. No, takže tohle je takový tip. Hele, jak říkám, není to jedna z nejlevnějších záležitostí, ale za mě je to velmi kvalitní záležitost. Už s tím mám vlastní zkušenost. Už jsem to pořizovala několika lidem, nejenom jakoby taťkovi, ale i těm, co mám ve svý okolí třeba kamarádky, co to chtěli pro nějaký svý blízký, takže jako dobrý tip. Takže jeden z dalších tipů na vánoční dárky Shinzo web, co se týče nožů, moje zkušenost je skvělá a i jako lidí z okolí. Já jsem si jenom opilovala nechtík a budu si tam zítra ráno dávat nějakou barvu a lesk a jdu to dozabalit a koukám na Buffy Přemožitelkou píru, už jsem v poslední sérii, v sedmý. Tak, aby v tomhle vlogu nebyly jenom samý kočičky, tak, nebo samá kočička,
Tak máme neděli a já jsem se rozhodla péct slaný koláč. Nikdy v životě jsem slaný koláč nepekla. Dělám ho podle Kristýnčiny kuchařky. A já jsem si do toho teda Já jsem si do té náplně přidala ještě špenát. Základem je cibule, slaninka, já jsem tam dala ještě špenát, ta cibule fakt musí být krásně dozlatava. Tady je těsto, který je jednoduchý, mouka, máslo a trošku vody, troška soli. Teď se mi to povedlo po půl hodince v lednici hezky vyválet, přenést do té mísy. Já jsem si kupovala, měli ji za 250 korun na Alze. Já jsem chtěla totiž, já to nesu jako zítra jako dárek, jo. Takže já jsem chtěla takhle keramickou bílou. A to nějakých, já bych to typovala nějakých těch 620 cm, bájvočko. Teď jsem krásně takhle udělala okraje. S tím, že teď to dám péct nějakých 20 minut při 200 stupních, budu to kontrolovat, protože říkám, nikdy jsem to nepekla, záleží určitě na tloušťce těsta, koukám, že na některých místech ho mám tady jakoby tlustější, takže to ještě tak jako poupravím, než to do té trouby všechno strčím. A potom se vlastně tahle směs ještě míchá se směsí smetany, vajíčka, strouhanýho sýru, sůl, pepř. A hele, prakticky si tam můžete dát cokoliv, že jo? Jakýkoliv masíčko, mletý maso, můžete si tam dát vícero druhů sýra, můžete si tam dát žampionky, je to na vás, ale říkám takovej tip, jsem na to zvědavá, jak to bude vypadat potom ve finále. Jakoby na konci, protože teď se peče ten korpus, pak se tam dá ta směs, zase se to dopejká a uvidíme, no, mělo by to být zatížený takovýma těma jakoby fazolema na pečení, ty já nemám, tak předpokládám, že se mi to trošku nafoukne, ale pak až tam prcnu tu směs, tak snad to tak jako klesne. Takže zase takový jako malinký tip pro vás, kdybyste jako nevěděli úplně co třeba na návštěvu nebo na nějakou jako nedělní sváču. No, takže takhle slaný koláč bude, já vám ho samozřejmě potom ve finále ukážu. No a takhle vypadá ten fešáček. Určitě doporučuji přidávání těsta do té formy, nechat třeba centimetr ještě nad tím, protože ono vám to těsto jakoby klesne, což možná mnohé z vás vědí, já tím, že jsem to takhle poprvé, tak mi to jako nedošlo, ale no, doufám v to, že to bude skvělý a výborný. Pekla jsem to nakonec, já jsem tam tý náplně dávala trošku víc, vidíte, že je to trošku nadejchaný, ale ono to malinko klesne. A pekla jsem to zhruba 35 minut při 180 stupních. Nádherně to tady všude voní a jako na poprvý, samozřejmě nevím, jak to bude vypadat jako po rozkrojení, no. Ale na poprvý si myslím, že to vůbec není špatný. Takhle jako prozatím mě to vypadá jako na úspěch. Já jsem objednala Sevíčkovi škrabadlo. A Sevík to šel hned prozkoumat. Objednávala jsem mu ze Zoohitu. Aha. Severusku, to bude pro tebe, ale máma to musí nejdřív... Já to musím nejdřív složit. Jo. Jako dobrý, jo. Říkáš, že to bude dobrý, jo? Ano? Jinak mimochodem ten slaný koláč byl výborný. Přinesla jsem a ochutnala jsem a výborný. Oh, no to je vončo. Vynecháme gauč a budeme to dělat tady, Sivíčku, no jasný. No pecka, to jak se úplně vybruje. Jako já si myslím, že víc než dobrý. Já si myslím, že je to přesně takový to... Je větší, než jsem si myslela, ale zase je bytelný, což na Sevínka potřebujeme, protože on není úplně z nejhubenějších. Jinak jsme včera zjistili, nebo podle nějaký fotky, když jsem viděla, že si ho brašule bral domů, tak jsem zjistila, že Sevíčkovi je teď nějakých 5,5 roku.
A tohle se mi líbí. A koupila jsem na Zoohitu, ale když si zadáte kočičí škrabadlo béžový, tak vám tohle to vyjede prakticky skoro všude. No, tak doufám, že se mu tohle bude líbit. Sevínko! Seví! Sevíčko! Kde ty jsi? On je asi někde, on je někde schovaný, no. No, tak pojď. Honem! No, pojď honem. No, pojď se podívat. Co to tam mám pro tebe nového? Ano. Ano. Koukej, to je tvoje. No. No, tak zatím o to nezájem, ale věřím, že to půjde. No jo, on ví, že tam nemá granulky. Ano. Nebo krabici. Jo, dobrý, takže tady mu škrabadlo za spoustu peněz. Ale pán má radši tady krabici. Dobrá, no. Výborný. Nazdárek. Jsem si říkala, aby tenhle vlog nebyl čistě jenom kočičkovský, což si myslím, že většině z vás jako úplně vadit nebude. Tak, že vlastně zbyteček, na konci možná asi ještě nějaká čičmunda bude, ale že zbyteček nebo další část tohle vlogu bych mohla věnovat mý návštěvě Prahy, nějakému dobrému jídlu a krásám Orientu, protože jdu po dlouhý době do krás Orientu podívat se na všechny novinky, protože já jsem podle mě naposledy v krásách byla v létě. Určitě v létě, protože vím, že jsem tam byla za holkama ještě v šatičkách. Takže létom. A vzhledem k tomu, že jedu z práce a mám vlastně v Praze sraz. To vyhodím ven ty vlasy. A mám v Praze sraz, nebo v Praze, teď jsem dorazila na Zličín, jedu metrem na Národní třídu. Tam mám sraz s Milánkem, takže v tomhle vlogu bude zase Milunka. Jdeme spolu do Krás Orientu. On si tam bude dělat svý, já svý, protože Milunka spravuje sociální sítě Krásám Orientu. Aspoň myslím, že to mají rozdělený tak nějak, jakože minimálně polovinu těch sociálních sítí spravuje Milunka. Pak vlastně jdeme se tam někam najíst. A já pak jedu zpátky na Zličín a ještě jdu do kina. Jestli to vejde, jestli to parťák můj dnešní stíhá, anebo případně vymyslíme nějaký jiný program. Takže dneska mě čeká ještě kino a domů přejdu trošku později. Včera jste viděli, jak jsem skládala to škrabadlo. Zatím se víček škrábe, ale ještě furt se nechce jako uvelebit v těch jako mističkách a nebudu tvrdit, že mě to trošku neštve, protože jsem se na to těšila, protože jsem samozřejmě vybírala takový škrabadlo, aby to bylo, aby nezabíralo tolik jakoby toho spodního prostoru a aby jako i v tom prostoru vypadalo hezky. No a já už vyrážím do víru velkoměsta, doslova do písmene, protože, počkej, já jsem si chtěla vzít nějaký drobný na lístky na metro, protože se mi nechce, to mám drobných, protože se mi nechce to furt platit přes mobil. Jo. A musím si kabelku schovat do kufru. Tak. A já si jdu užít krásný den a samozřejmě vás vezmu sebou. Tady jdem nahoru, jo? Jo. Jo, tak jdeme. Koukejte, kurňa, kde to jsme? Kde to jsme? V máji. V máji. Já jsem tady ještě nebyla. Ale ty stromy? Tam je trojata lustru. Ty vole. Hustý. To je to, jak to tady prostě vypadá jako cikánský kasíno. Ty vole. Takže já jsem si dala bumbo a stejně to asi nebudu tady.
Kam? No, na bagetku. Tak, já už jsem tady u holek. Co tam máte, děvčata? Co jako tam máte? A já to nevím. Ona si včera koupila jeden parfém a teď se tady voní tím jim. Ježiš, krás. Oka. To je gurmánský, krásný. Jenom stačí tučko? Za mě hezčí než eklér. Zvedni vičku. To je hezčí než eklér. I karamelový takovej. Tam je. Ale je tam takový, je takový. Naslále, že? Jo. Potom jsou zde červené jahody a kakao. Kakao. Krásný. Prosím vás, mimochodem, kdybyste chtěli jako cokoliv jako pistáciového. Tady je spousta novinek od Paris Corner. Paris Corner, nová značka. A tohle. Je. No. Tohle voní opravdu jako pistáciový dortík. Potom jsou tady tyhle parfémky. Tohle je taky hodně citrusový jako pomerančík. Mm-hmm. A tyhle dvě jsou nádherný. Mílo, ty jsi si stříkal tohle, veď? Jo. A že voní, uka? Voní hezky. Strašně hezká. To je taková to je jako citrusovější. Bulgari Tiger, Tiger. Aha, ale tahle mi voní strašně moc. A tohle je nějaký parfum de Marly. Mm-hmm. Ale za mě jako pánský parfum, jako za 890 korun. A je to Clona Tohle voní absolutně nádherně. Tohle je takový jako trošku šmrclý mainstreamem, trošku mi to připomíná něco sportovnějšího, nějakého bosíka nebo něco takového, ale vypadá to nádherně. To je to tak krásně voní do prkínka. Já tam cítím jak nějakou okurku nebo meloun, něco takovýho. Já bych se neposrala. S tím nemá vůbec nic. Tak no, to by bez toho by se to neobešlo, ty. Buzno. Ale je tady, když tak, Jara Candy. Za mě sladký, bombónky, medvídci, strašný. Jo, ale no, když už jsme ale u těch medvídků, tak jsem tady cítila něco, co bylo jako víc medvídkovský, ale co to je tady? Oranžový. Jo, že jo? Jo. To jsou klony na Kajali značku. Aha, Kajali. To je za mě Kajali, jo, já říkám, tohle mi fakt jako voní. Kajali, nevím teďka, která nějaký sugar on the rock, nebo já nevím. Něco takového. Na Kajali značku. Ale jsou nádherný, jakože jsou fakt hrozně hezky vypadají. Víš, že tohle je ten parfém plný vodky. Vodka okurka. Ano. Vodka okurka. A vypadá to fakt jak sklenička s vizourem, no. A tam je krásná imitace. No, to já tam cítím prostě opravdu melon okurka, no. Melon okurka, krásný. Tenhle je tady fakt pěkný. Za 1000 korun. Můžete uplatnit kodík, ano. Vždycky píšou, můžeme to uplatnit i na prodejně. Já říkám, jasně, řvěte to už od příchodu. A on vždycky přijde chlap s ženskou a ona, a můžu na šmajdu? A chlap vždycky, kdo je šmajdu? To platí. Vůbec nerozumě. Tady jsou zase dobrůtačky. Jo, až půjdu někam třeba do Apple. Na šmajdu. Čmucháš? Ano, čmucháš. Jo, tady jsou ty koníci a mě voní ten stříbrný. Ten stříbrnej. Tenhle to jsou takový, podle mě takový jako klasiky orientální a tenhle jste voní tak jako jináč. Čuchal jsi, jo? Jo. Ještě pak ti doporučuji si vyzkoušet tento parfém. Aha. To je tež velmi podobné Jean Paul Gaultier. To je taková busta, která má zelenou barvu, neboli pruhovanou ještě lehce, ale voní nádherně a může být i jako unisex. Jo. Nádherně se rozvíjí. Jo. Tam je totiž skořice a dřevité tóny. Voní fakt nádherně. A to jste taky novinka, ne ten modrej, nebo to je taky novinka, že jo? Ano. Tyjo, to voní hezky. Ale je fakt hodně těžký. Fakt jo, ten je krásný. Tam je totiž sůl, pepř. To já mám ráda, to mám ráda. Ale tak pořád je tam ta lavandule. Mm-hmm. Ale je hodně muskulínní, není to unisex, to je spíš opravdu pro muže. To jste hrozně hezky vypadá. A to jste takový takový. Krásně voní tež. To je jako japonský. Voní jako parfém od toho, co vyrábil Boa Imperial. Boa Imperial. Ne, to není Boa. Jo, Grand Noir. Ježiš, tohle vypadá hezky. Od Francis Kurčana. Jo, Kurčana. A co jsou? Otevři to. To je takový skořicový čaj. Jeho smích je prostě legendární. To je hezký. Mně se líbí ten obal.
To vždycky, když koukám na, na ten vlog, tak vždycky počítám, kolikrát se v tom videu zasmíje. Já to miluju, ty to co spát se sám sobě, to je nejvíc, ale. Klikbej tady na od tohoto videa. Milanou smích všude a vždy. To je klona Erbapura a Erbapura z italštiny se překládá jako zelená tráva, čistá tráva. Tohle. Takže opravdu je to taková vůně. Za mě je to taková úplně typická orientální, jako typic. Tam je hodně typic. Aha. Ale ty to jsou ceny, panečku. Tohle je nádherný, bože můj. Vanilka a mušus. Tak tohle je úplně úžasný. Tohle, pudr. Ježiš, ta voní krásně, do prkínka. To si musím stříknout na ruku, tohle, takže tohle si pamatujeme. Ano, to si pamatujeme. Jo, tohle to asi známe, ne? To jsme párkrát prezentovali. Ten obal je moc krásný, samozřejmě. Tak, no a kde jsou ty vaše, tam ty Vitony, Vitoni? Vitoni jsou vzadu. Vitoni jsou vzadu, takže já si tady beru kafíčko. Ježiš, to je strašně hezký hrnek. A tyhle ty mídla jsou skvělý, hele. Jo, to si, propagoval ty, viď? Ano. A minulý týden, takže... Jsou s alepským mídlem. Jo, tam je to největší, to procento si říkal, že je tam... Bařinovýho oleje. Jo. A vyrábějí se přímo v Sýrii a vlastně čím vyšší procento toho vavřinového oleje je, tak tím samozřejmě je účinnější. No a ty jsi říkal, že některý, co se prodávají, takový ty jako hodně běžný, že mají malinko toho procenta. A stojí úplně stejně jako tady to s 55%. Jo. A zbytek vlastně je tam olivový olej. Mně se totiž ty mejdla jako strašně líbí. To prostě vypadá hezky. Tak stojíš to pádil, 5%. No, možná je níž 139 nebo tak nějak, ale... A moje oblíbený mističky. Pokračujeme, tam jsou malý šmudlové. Už máte skladově Imrana? Ano! Kecáš. Ano, myslím si na tebe předčovat. Je, takže dáme. Sex v lahvi je opět dostupný. No tak, ale... Já se z toho picnu normálně. Tohle je prostě jedna z nejvíc sexy pánských vůní. Ten prostě uchvatný. Pokračunská voda. Tady kdybyste chtěli korunku. To má Míla v rezervaci. Oni budou mít nějaký scénky večer s Járou. No a tady, tady jsme. Klony na Louis Vuitton značka Volare a klony od značky Ayat. Který jsou vlastně stejný. Něco jsem čuchala a vím, že mi to strašně, to mi jako úplně umíjela. Měla má Santorini. No a to nebylo, to mě teda nevonilo. To by ne. Nevonilo. Tohle je hodně víc do pánska. To jsou takový... Oni jsou hodně takový svěžitý, prostě jo. Ty parfémy, no. To je fakt taková jako svěžovka. Chtěl to vydat? No, když to klidně máš, že se nebylo, to je nesmí. Chci to udávat nosa, nebo to klidně. To jde mi taky nevím. Ale už já je to takový... Já mám ráda tenhle a tenhle. Ve mně tohle to hrozně evokuje hezký... Jsou klony na Imagination Louis Vuitton, to je tak nádherná vůně, citrusová. Jo, ta už, ale to je třeba citrusový, jemný, příjemný a nesmrdí mi to. Mm-hmm. Já mám problém prostě s citrusama. A mně se strašně líbí ten obal. Ten obal. A to už je takový jako nasládlejší. Je nasládlejší. Aha. A taky je to takový jemňonký. Víš, že to není žádný jako dryák, že je to úplně něco jiného, co vlastně máte standardně. To nejsou typické arabské parfémy, no. Tohle mi voní. Jo. Amazon těch... Rainfall. Jo, to je opravdu taková jako sportovnější vůně. Mm-hmm. A Golden Hour. To vkládám jako naděje. Jakože... No ale tohle to bych brala dokonce už jakoby do dámskýho trošku. Je víc takovej, no, ne, sexový typ. To je tam je něco hrozně příjemného, nějaká jako kitka. Golden Hour. Lini, mrkneš se nám, co je Golden Hour? Golden Hour, já si teď se nepamatuju. Proč to stříknout jednou, že jo, když to můžeš stříknout na tu ruku šestkrát. Myslíš to zdarma. To jsou taky fitusy. Je nádherný. Jo, ale co je v něm? To je prostě něco strašně zajímavého. Pomeranč? Gardénie. No,
A je to Santa na City of Stars od Louis Vuitton. Aha, parfum. Tak to mi voní opravdu nejlíp, to voní nádherně. A tohle, ježiš, tohle je náš nejprodávanější parfém poslední dva měsíce, Ombre Black, klon na Ombre Nomad. Typická zimní vůně. Úplně klasická, těžká, orientální. No. Takový jako... Ne, asi takový vaše podpisovka bych řekla, že kdyby mělo být, jo, kdyby mělo být něco. Tohle a Eclair. To je úplně nejvíc jelo teďka. Tohle voní hezky. To je tak... To je klon na Limenzité. Jmenuje se L'Eternité. To je takový asi druhý, třetí nejznámější parfum od Vuittona. A je to taky unisexy, takový... Tady v tomhle tom je ještě hřebíček rozmarín. Kromě těch citrusů. Jo, tak zajímavý. Tohle je zajímavý a tohle je přesně to, co mi nevoní teda. Tohle vlastně bude skoro stejné jako tento. To počkej, ale tam je něco hezkýho. Tam jsou něco takového. Citrusy, bergamot. Nějaký pyžmo, tyhle, nebo... Tohle je strašně dreaming. Pěkný. Fakt. Dreaming, ano. Ta čokoláda, 28.10. Jestli nikdo nevyslal, tak to je moje. Dej pokoj s tou dubajskou čokoládou. Tady se dílou nějaký cigarety čokolády. A to jste taky taková jako sportovnější. Tady myslím, že bude spodobná a s tím na stejný klon budou. No, tak mě jako zaujalo strašně tohle. To je moje oblíbená, tohle. Strašně, ale. Mám taky ráda, no. Dreaming. Ty ve tom, moje bože, čkej. Dreaming. To víš co, že ty já nemám žádnýho chlapa, ty ve komu já to mám brát. No sebe. Tak mi to na mílu, aspoň si z toho. Já jsem řekla chlapa. Jo, tak ne. Nepolej mi ten headhubnej kuberec, co říkáš. Prostě ho odneseš. Tkadleno. Tkadlena. Tady se střádají ty. Osudu. Já jsem pěknu kávičku. Nebo, a tady jsou taky nějaký? Tady máme, co se dělá, máme řadu velvet doplněnou o další tři vůně. No to je krásný. Jo. Tohle je hezký, svěží, podobný Dolce Gabbana. Blue? Light blue? Light blue? Light blue? Jo, ten je krásný. Ježišmarja, to má co hrozně hezký barvičky. No, já mám ráda ten růžový, tam jsou švestky a višně. To je k tomuhle? Ne, k těmhle ještě nejsou udělané. Chtěla jsem jenom říct, že moji sousedi velmi oceňují, že jsem nastěhovala nová sousedka. Jo, protože by voně, tak, tam je strašně dlouhá chodba jakoby k mýmu bytu, aha, nebo ta chodba pokračuje až dozadu. A ono to tam pořád tak jako divně smrdělo, takže teď to tam, už tam týden už to tam voní. Ježišmarja, tenhle tam dává, tohle, ale když prostě potřebuji, aby ten. A pochra máme dostavněnýho taky, tak pochry je. Jo, tohle, ježišmarja. To voní krásně. Počkej, a ještě tu filajovou. Mhm. Taky nějaký kýti. Ale mě voní ta růžová. 28.10. pak je 31.10. a 2.31. Na osobní odběr? Na osobní odběr. To voní krásně. To je hrozná, na to, že to jeden zavolat, my vám končíme, my jsme zavřeli, už nemáme, aby mám poslední 7 čokolád, které jsou v rezervaci, víš. No a tady jsou ty fordíci, jakože fordíci. Tohle to totiž já mám nějakou, nějakou napodobeninu doma. No takže jasný, tady jsem jasná. No protože já jsem všude viděla to video, jakože to vydrží díl než Ford. Vydrží, viď, Mila má taky rozkoušenou. O tak od 3-4 hodiny než originál. To jste taková trošku jako nahořklá. To vám jde než originál. Nemáš neroli. Jo, tohle, ano, tohle neroli, ano. Tady to voní hrozně jardově. Tam je to sladkýho. Vanilka, čokoláda, vanilka, tabák a hřebíček. Ty prdě. V originálu je méně toho hřebíčku než tady. Ale je pořád. Tohle je možná trošičku vydolovanou, když jsme originálně. Taky mi no. No prostě, když budete chtít vánoční dárky, víte kam jít, jo. Mně se strašně líbí, když chodí ty holky a pak píšou na ten Instagram, víš, že byly v těch krásách Orientu. A že to tam bylo super. A to je milý. Mask pink. To jsou jako
Hezký kazety. Voní krásně. Jemná, nasládlá, broskev. Aha, borůvka. Hezký, že je to takhle. V těch sadách. No a to voní stejně jako ta borůvka tadle. Voní, bych řekla, že to je dost podobný, ale tady to máte jako v sadičce. Počkej, jo, a to je to mango, ty vole, to je to mango. Já se z toho picnu. No, teď ty si prošla, kdyby si rozsypal křivíček tady. Ty krása. Tohle je prostě... Tohle je dobrý. Co? Mango. Jo. To je normální juicík. Jo, juicík, to je prostě boží. Já jsem to čichala u Míly tohle z toho. Myslím, že jsem to čichala u Míly a že mi voněl ten... Ježiš, tohle je aviváž, normální aviváž. Normální aviváž. Ty brďo. A myslím, že to červený mi ještě vonělo. Ano, myslím, že tak tohle je taky boží. Wow. No, ještě to byly nějaký barevný parfémy, ty, ale to už nevím, co bylo. Že tady jsou nějaký, co to je tam to? Zase. To od Ayatu. Zase, počkej, jako... No, taky můžeš. Fialové. Jsou ta fialová. Fialová je pěkná. Tě tady pootřeba. Fialová se mi líbí. No a počkej, teď nám přijde ta tyrkysová. To je wow. Mají novou tyrkysovou. Tam jsou třešně. Třešně mandule. Bože, to je nádhera. Já jsem se do toho zamilovala. Anuša se jmenuje. Tohle je nádherná vůně. Tahle je krásná. Jasila. Béžová a fialová jsou takový nejistší. Mm-hmm. To je fakt nádherná, ta fialová. To jak bych to... To je pěkná. Mm-hmm. Svajoučka. Tenhle tam je voní. To si pak budu muset odčuchat, ještě až vás odložím. To si musím odčuchat, až vás odložím. A kam? Já se ještě podívám. A máme od Ayatu olejčky nový, ty jsi vlastně neviděla. Jsem se lekla. Máme oleje. Jo, oleje. A i fachrch olej. Aj kamrach mám olej. Ano. Olejíčky. Tady jsou... Tohle je vlastně k tomu olejčku, k tomu parfému Fachr, tak je to olejová verze. Neukazuju tohle, protože to někdo zlomil. Mně to spadlo na zem. Někdo. To spadlo na zem. Wow. To je hezká věc. Je nádherné. Oni to někdy kupují jakoby i parfém, i olej, když si dáš třeba ten olej, když to stříkneš parfém a ono to prodlouží tu životnost parfému. A to bude vonět tohle. Abybaš. Jo, to je úplně abybáš. No a dek to voní jako to modrý tam vzadu. No, jo, a to je ono. Jo. Přesně, to je úplně aviváž, jako to tam. No, máme to, tady mám další oblíčku. No prostě tady mají všechno. Hafo, no, všechno. Hafo, všeho. A kde máte tu čokoládu? Ježiště, nebo co to ukazovali za čokoládu? Tyve, oni si tady něco sislej pro sebe, tyve. A jako to budete nabízet a prodávat, jo? Ono už je totiž prodaná, my jsme jich prodali už strašně moc. Počkej. Virál, jo, no. Jasný, my jsme totiž na to koukali, kde jsme to byli? V Amsterdamu. Jo, a chtěli za to asi 500 za jednu tabulku. Ono stojí 500-600, no. My máme 200 gramů za 450 korun. Ale to úplně se vyprodala. A je ale on je to strašný virál. Strašný. Jako ale přijdou nám zhruba za 2 týdny, budou menší, budou 100 gramovky, budou o něco levnější a budou 100 gramový. Tak vám je to narvaný tou pistácí. Mám to rozbalit? Jo. Tak to rozbalte. A dejte vám mělovina. Poplněný nějak. Jo, plněný, tam jsou pistácie s tím kadajífem. To jsou ty lásky. To i rozlomíš? Kadajíf. Ano. Lásky. Ale prosím, jenom ten kousek zbytek chci dát Milanovi na natočení. Nepokaž to. On jemu to musí zbyt na natočení. A Milan nedostane na ochutání, protože on ji pak bude mít doma. Chci ochutnat. No, to takhle nejsi zlaté podložce. Nebo to se taky? Ne, to se není. Ona chrání čokoládu, mě tady od rána otravuje s tím, ať ji rozbalím. No, já opravdu je nejsem milovný. Ne, ona je fakt luxusní, ta čokoláda. Hele, tak budete jí mít tady v přímém přenosu, jo.
Všichni čumíme. Všichni čumíme. To si děláš. Ne, ale to fakt luxus. A to Milo dostaneš domů na natočení. Ale přineseš to vrátit do čtverečku. Ta čokoláda neskutečná. Neskutečná. Takže já si tady dopiju kafičko. Jdu si očuchat ještě zbytek těch parfémků. A slevu máte pořád. Smajde 10. Jasný? Tak jo, pán. Co? Tak tady máme pracovní focení, že jo? Samozřejmě tam je paní šéfová, no jo. Jo, a teď pozičku, pozičku. Teď jsi hodně sexy, pojď. A chceš mě? Hej, veď, pojď. Veď, Mílo, pojď, baby. O, krásné, krásné, krásné. Tak, já jsem akorát dorazila z Prahy, dorazila jsem z Krás Orientu a krom toho, že jsme se tam s Mílou udělali každý tu svoji práci, tak to jsou prostě vždycky tak hezky strávený hodiny. Úplně miluju kompletní nádech toho krámu. Nádech. Řekla bych vibe, to je takový to slovo, který se mi proto nejvíc hodí, ale úplně nesnáším ty jako pubertácký věci, ale prostě ten obchůdek má ten svůj vibe. Na té národní třídě on krásně svítí, má nádhernou výlohu. Je to v něm příjemný a hlavně já prostě strašně ráda trávím čas s Lůcou a Lina do toho obchodu prostě zapadá jak prdel na hrnec. A pokud chcete opravdu jako profesionální, příjemný a fakt jako skvělej přednes o parfémech od člověka, co ví, co má načicháno, co se týče parfémů a vůní, tak Lina je jako fakt hodně dobrá, jako no. S tou se jako nemůžu rovnat třeba ani náhodou. Já to všechno beru tak velmi intuitivně, co se týče popisování vůní. Ona to má fakt jako bezmáklý. A je pozdě, už večír. Přišla jsem domů, akorát jsem vyčistila kočkoli Cevíčkovi. A já možná ten vlog ukončím už, protože třeba ty záběry z těch Krás Orientu jsou asi 20-minutový, ale já vždycky jednou za půl roku, když jdu do Krás Orientu, tak větší část toho vlogu věnuju krásám Orientu. A protože já si nemůžu domů vzít 40 nových parfémů, který tam mají, proto je takhle radši vždycky popisuju v tom vlogu a pro vás je to povětšinou úplně to nejlepší. Takže říkám, jednou za půl roku, když mám takhle nějakou práci u Lucinky, tak to vždycky radši šoupnu takhle do vlogu a je to asi pro vás jako přehlednější. Plus samozřejmě nějaký samostatný video na parfémy, který jsem si vybrala já, bude, nebojte. Ale takhle bych ten vlog pro tentokrát ukončila. Doufám, že se mnou sdílíte tu radost z kocourka. Dneska je úterý. No a ve čtvrtek, no je to teda nějakých 5 dnů. A má to furt svoje plusy i mínusy. Plusy samozřejmě převažujou. Mínusy jsou takový, že prostě přes ten den je to ještě trošku náročnější, protože těch zvuků z těch okolních bytů a vůbec dobrý den. Tak je prostě pořád hodně a on se jakoby bojí a schovává. Helete, ale padne 6. hodina večer. A tenhle ten lumpík má teda jako diskotéku, jo. On vůbec nezlobí, že by jako nějak tady běhal, mňoukal, syčel, škrábal, cokoliv vůbec. Ale zkoumá a má jako nesmírně až přehnanou potřebu mazlení. A to tak, že dneska v noci jsem prostě od nějakých 3:30 do asi 5 hodin do rána nespala, protože on potřeboval mazlit. A to tím stylem, že prostě ke mně chodí, drká do mě hlavou, že jo, v posteli, taková ta klasika, ale on jako vezme packu, vytáhne jemně ty drápky a normálně mě hladil po obličeji. Vůbec žádný škrábnutí, něco mě hladil po obličeji a poňoukal mě k tomu, aby ho mazlila. Tak to pro mě bylo jako strašně hezký. Tak jo, tak já jdu odlíčit zbytek tohohle, co mi na tom ksichtě zůstalo. Se vínkem se
s vámi loučíme a budeme se na vás těšit u dalšího vlogu, který začne mým drobným nákupem v Rituálsu. Tak zatím, pa!